Vojvoda provládl na Vyšehradě dlouhá léta a byl to vládce, kterého lid poslouchal, neboť věděl, že krok je vládce spravedlivý. Nastal však čas, kdy vojvoda Krok zemřel, starší rodu se pak o tom dlouho radili, kdo převezme vládu. Volba nakonec padla na nejmladšího z Krokových dcer, Libuši, která byla po otci nadaná smyslem pro spravedlnost. Její věštecká síla byla známá po celé zemi. Příběh, který si dnes povíme, začíná na Vyšehradě, kde tam dleli s Libuší i její dvě sestry, Kazi a Teta. Hej, straže, co je to za pověď? Blíží se vladyka Bivoj a nese na zádech živého kance. Je to pěkný kus, řadil po okolí a potrhal spoustu lidí. Tamhle je, podívej, Libuše, drží ho za uši. To zvíře se strašně zmítá. Má hrozné tesáky. Bivoj je odvážný junák, podívejte na ty svaly. Já se na to nemůžu dívat, jestli ho neudrží, dojde ke krvi lidí. Zápas Bivoj s kancem trval dlouho. Chvíli se zdalo, že zvítězí Bivoj. Chvíli se zdalo, že má nárok kanec. Kněžna Libuše, její dvě sestry i zhromáždění. Lidé sledovali zápas bez dechu. Nakonec však získala převahu Bivojova statná postava. Udržel ho. Tento kanec škodil na Kavčích horách a mnoha lidem ublížil. Kněžno, jestli přikážeš, zabiju ho zde. Staň se! Srdce rvoucí zápas skončil v silách všemi oslabovanými. Předstoupil před kněžnu. Kněžno, tobě k nohám dávám to hrozné zvíře, které už nikomu neuškodí. Jsi statečný muž, Bivoj. Patří ti dík náše. Pověz nám, jak jsi to zvíře chytil. Šel jsem ozbrojený oštěpem. Kněžno, kanec proti mně vyběhl z houštiny a zbraň mi vyrazil. Musel jsem se mu postavit holýma rukama. Vše se odehrálo v okamžiku. Jak si ho mohl přemoci? Hnal se mi po nohách. Uhnul jsem a než stačil trhnout, hodil jsem a držel, co jsem síly měl. To je hrozné. Běsnil a kopal. Já mu ale zahryl rypáky do země, aby nemohl dýchat a potom, co trochu zemdlel, hodil jsem si ho na plece a přinesl sem. Dávám ti statečný, Bivoj. Tento pár z něj je zašita větvička nemocného bílí. A hadí zub, s tímto pásem nikdy nezabloudíš a zlé síly tě nepřemůžou. Děkuji, tento pás mě bude provázet do konce života. Hlava kance pak byla pověšena nad vstupní bránou Vyšehradu. Bivoj se stal slavným mužem a často zajížděl na Vyšehrad, aby mohl vidět Kazi. Buď pozdravena, krásná Kazi. Přicházíš opět zhodu na divokého kance? Toho nejhoršího už jsem zabil. Jsi nejstatečnější junák v zemi a já ráda vidím, že neodkládáš pás, který tě má chránit. Neodkládám ho ani v noci. To i proto, že mi připomíná tebe. A sestru Libuši jsi také viděl? Ano, ale tetu jsem už dlouhou dobu nespatřil. Bivoj, ta se věnuje tajným vědám a kouzlu. Pomáhá lidem a ti se za ní táhnou z velké dálky. Proto z hradu teď nevychází. Prý uzdravila i na smrt nemocného. Žije jen pro své vědy a kouzla, na nic jiného jí čas nezbývá. Bojím se, že si ani žádného vládence nenajde. Statečný Bivoj přijížděl na Vyšehrad proto, aby mohl vidět Kazi, která se mu líbila. Trávil s ní dlouhé chvíle, než se odhodlal říct, co má na srdci. Už mnohokrát jsem ti chtěl položit otázku, zda si mě nechceš vzít. Bivoj, sám jsi musel poznat, že ani ty mě nejsi i dostejný, proto si tě ráda vezmu. Vystrojíme slavnou svatbu. Na svatbu Bivoj s Kazi přijeli lidé z celých Čech. Veselou náladu svatebčanů. Nic neskazilo. A tak to byla Kazi, která si jako první z Krokových dcer nalezla muže. Teta se nevdala, Libuše si však ženicha našla. Ale to už je jiný příběh.